Následuje přednáška pana Pavla Procházky. Pavel Procházka je šéfredaktor časopisu Hattrick a v podstatě je člověkem, který velice tvrdohlavě se snaží prosadit jméno Czechia v angličtině ve sportovním prostředí při reprezentaci našich sportovců v zahraničí a píše o tom velice zajímavé a přesvědčivé články ve svém časopisu. Takže my se přesouváme do jedné z klíčových oblastí, kde nám ta Czechie, potažmo Česko, chybí. Pavel Procházka, prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Omlouvám se, že to nemám v té PowerPointové prezentaci, protože v současné době hektické uzávěrky a mimořádné valné hromady fotbalové asociace, státních dotací a tak dále, jsem to skutečně nestihl, ale o to více vás budu snažit zaujmout. Jak už bylo řečeno, a myslí si to i čtyři nejvyšší ústavní činitelé naší země, prezident, oba dva předsedové poslanecké komory a senátu parlamentu Česka, oficiálně České republiky, a stejně jako premiér, pan Bohuslav Sobotka, sport je nejvhodnější a nejvíce účinnou oblastí k rozšiřování názvu Česko nebo Czechia u běžné veřejnosti a k tomu, aby reprezentoval naši zemi. K tomu ostatně, a myslel jsem si, že si to stejné myslí i představitelé českého sportu, protože loni v první polovině roku 2016 podepsali memoranda o tom, že budou všestranně propagovat tam, kde je to vhodné, název Česko, Czechia a další jazykové ekvivalenty v reprezentaci naší země. Podepsal to předseda Českého olympijského výboru, inženýr Jiří Kejvál, a podepsal to předseda fotbalové asociace, pan Miroslav Pelta. Jsem rád, že tady je i pan předseda České unie sportu, Miroslav Jansta, který jako jeden z mála představitelů českého sportu rád otevřeně o názvu a užívání Česka a Czechia diskutuje. A pokud vím, tak loni i 30. června byl na konferenci na ministerstvu zahraničních věcí, kde o tom rovněž hovořil. A vím, že není zásadním odpůrcem, na rozdíl od některých předsedů svazů, názvu Česko a Czechia. Když český stát samostatný vznikal v roce 1993, diskutovali jsme v tehdejší redakci deníku Sport s šéfem fotbalového oddělení Vladimírem Zemánkem, dnes skoro okolností tiskovým mluvčím České unie sportu, jak se ten stát vlastně bude jmenovat. A bylo nám jasné, že i z praktických důvodů musíme uvést Česko do praxe. A to tak, že ho budeme prostě užívat. Česká republika je dlouhá do titulku. ČR, jakákoliv zkratka v titulku, je odporná a hnusná. Takže Česko jsme začali prosazovat a v těch tištěných médiích se to prosadilo vcelku rychle. Navíc v roce 1997 jsem se stal zástupcem šéfredaktora pro oblast fotbalu a jednoduché, co funguje, ten, kdo zbytečně nadužíval nebo nesmyslně užíval název Česká republika nebo zkrátku ČR, dostal pokutu. Malou, symbolickou, ale fungovalo to hned a velmi rychle. Doporučuji. Tolik teda k historii a Česko se prosadilo v tištěných médiích, ve sportu převážně ano. Horší je to už u našich rozhlasových a televizních kolegů, kteří jaksi nemusí tolik šetřit místem, tudíž ta Česká republika se jim vejde do úst a často to používají a stále, jak říkal kolega Jakub Železný, to ještě zcela nezvítězilo. Třeba nedávno jste viděli mistrovství světa v hokeji, tam sice Česká republika tak často nebyla užívána, ale za to tam byl neustále český tým. Hrálo Finsko, hrálo Švédsko, hrálo Rusko, hrála Kanada, ale proti ním byl vždycky český tým, ale nikdy ne kanadský tým, nebo
ruský tým, švédský tým, ani švýcarský tým. Vím, že to je logo, že to je i obchodní značka, ale přesto v tom českém týmu, jako by naši kolegové viděli zase někde tu Moravu. Ona tam není, jak říkal Jakub Železný, ale přesto se jim to zdá jaksi vznešenější. Když jsem se ptal kolegy Kalouse z České televize, řekl mi, že název Česká republika mu přijde jaksi honosnější a že ho proto užívá. Robert Záruba, známý a populární hokejový reportér České televize, když jsem ho zval na tuto konferenci, tak mi napsal, že není příznivcem násilného zavádění jednoslovných názvů nebo vůbec jakýchkoliv názvů do jazyka českého a že to prostě chce čas a lidé, že si zvyknou a že potom rozhodnou a jedno z těch označení Czech Republic nebo Čekia, Česko nebo Česká republika odumře. Marně jsem mu vysvětloval, že nic neodumře, že tu bude nadále existovat politický, formální název oficiální a název geografický, jednoslovný. Někdy, jak říká kolega Hirš, který zde bude mít také vystoupení, je to taková lehká zkouška inteligence. Když hraje, bohužel Jakub Železný mi sebral ten příklad s tou nejznešenější republikou San Marino, ale i tak hokejisté Česka hrají proti Švédsku, nikoli proti švédskému království. To by musela být Česká republika, potom švédské království. Nebo jezdíme všichni do Chorvatska. Do Chorvatské republiky jsem neslyšel, že by někdo jel. Možná prezident země, ale jinak se to neužívá. A proto jsme už v časopise Hattrick, jehož jsem šéfredaktorem, před 2 lety touto dobou pro okurkovou sezónu v roce 2015 oslovili 4 nejvyšší ústavní činitele, od pana Zemana až po pana Sobotku, přes pana Hamáčka a pana Štěcha a všechny představitele českých sportovních svazů. Budete se divit, všichni na politiky nadáváme, ale tito politici nám odpověděli velmi rychle, slušně, srozumitelně a všichni vyjádřili souhlas s tím, že zejména pro oblast sportu by se měl užívat jednoslovný název Česko-Čekia. U představitelů sportovních organizací to bylo složitější, pan Jansta nám odpověděl, sice trošku zeširoka, ale musím uznat, že v roce 1999, kdy poprvé komise rozhodla o tom, že Česko je oficiální název a Čekia název anglický, tak basketbalisté, jimž pan Jansta předsedal, zkusili na svých drezech mít nápis Čekia, ale protože se to setkalo s nepochopením obecným a společnost na to nebyla připravena, tak se to setkalo zároveň s nevolí těch sportovců i fanoušků, takže se to zase stáhlo a od té doby máme takové hrůzy na dresech, jako je již zmiňované Czech Republic u atletů, kteří to mají, tam mají 2 gramatické chyby, nejprve malé C a potom malé R, nebo basketbalisté teď nosí takovéto logo od Ministerstva pro místní rozvoj, myslím, tam je Czech Republic, ale tam se zase vyřádili kreativci a zvítězila forma nad obsahem, protože tam není mezera, myslím, mezi těma 2 slovy, takže to je jako jeden název, budíš. A vůbec největší průšvih v dějinách českého sportu, co se týče označení státu, je největší úspěch českého sportu nejen v samostatném Česku, ale i když si vezmeme Československo, a to bylo v roce 1998 na zimních olympijských hrách v Nagánu, kde měli všichni na dresech Čech, což znamená čeština, nebo Čech, nebo Češka, ale rozhodně to neznamená označení státu. A toto se stále takto různě prezentuje, takže v některých zemích si skutečně myslí, že název našeho státu jednoslovný je Čech, a nikoli Čekia. Jak známo tedy, loni na jaře se 4 nejvyšší ústavní činitelé, plus myslím ještě ministr obrany a ministr zahraničních věcí, pan Zaorálek a pan Stropnický, vyjádřili jednotné stanovisko, že chtějí, aby se v zahraničí propagovalo jméno Čekia tam, kde je to možné. Potom to tedy bylo zaneseno i do seznamu Organizace spojených národů. Čekali jsme tedy, že se něco stane i u těch ve sportu, nestalo se vůbec nic. I když 30. června, to znamená téměř před rokem 2016, v Černínském paláci na půdě ministerstva zahraničních věcí bylo konstatováno většinou zástupců sportovních svazů,
například ředitel komunikace, pan Ondřej Lípa z fotbalové asociace, řekl, je jasné, že Čekia budeme užívat, ale teď jde o to jenom od kdy a jak, a ať nám to tedy zástupci státu řeknou. Chceme manuál. Ovšem od koho ten manuál? To sport spadá pod ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, tam odsud žádný manuál nevznikl. Naopak dříve, ještě předtím, když jsme psali tu výzvu jednotlivým sportovním svazům, tak jsme se od jednoho dozvěděli, že užívají Czech Republic, protože ve směrnici ministerstva školství je napsáno, že dotace chodí na reprezentaci České republiky, Czech Republic nikoli na žádné Česko. A to jsme pořád tedy v začarovaném kruhu, z něhož je velmi těžké se dostat. Zajímavé, že u těch sportovních svazů nám velmi pozitivně odpověděli třeba sekretář házenkářského svazu, předseda svazu pozemního hokeje, ovšem to je Holanďan, takže pro něj to bylo velmi jednoduché se stotožnit s názvem Czechia, a Sokolové, vždy pokrokový. A v roce 2014 došlo také k zajímavé situaci při slavnostním zahájení i zakončení zimních olympijských her v Soči, v Rusku, kde bylo napsáno, naši nesli ceduly, naši sportovce, tam bylo napsáno rusky, Čechia, jednoslovně v azbuce, ale pod tím byl překlad Czech Republic, což je samozřejmě nesmysl v angličtině, to tam měla být Čechia. Jezdím po sportovních událostech po celém světě a vím, že ve skandinávských zemích, jak už bylo řečeno v Holandsku, v Nizozemsku, v Belgii, na Islandu, na výsledkových tabulích velmi jednoduše označují v jejich řeči jednoslovný název Česko, Čekie a tak různě se to jmenuje, v Německu Čechien, ve Švýcarsku a tak dále. A nemají s tím žádný problém. Problém je v tom, že české sportovní organizace nebo svazy, když už tedy podle těch memorand, co podepsali, nepodporují užívání Čekia, tak to ještě blokují. Naše občanská iniciativa Česko-Čekia se pokusila velmi slušným dopisem informovat mezinárodní sportovní organizace o tom, že již byl v červenci v roku 2016 název Česko-Čekia, Čechien a tak dále v 6 světových jazycích zanesen do seznamu OSN a že by bylo dobré, kdyby ho užívali. Oni by ho rádi užívali, protože to je pro ně velmi praktické a je to jednodušší. Ale protože když se dotazují na ty české sportovní svazy, tak ty kolikrát jim řeknou, že skutečně si přejí, aby byli označováni Czech Republic. V tom vidím jako zásadní problém. Jinak na FIFA, UEFA, v Mezinárodním olympijském výboru všichni by byli rádi, kdyby mohli používat jednoslovný název, bylo by to pro ně praktičtější a jednodušší. A ještě na závěr, teď je tedy problém se státními dotacemi do sportu známý. Vím, že Česká unie sportu i její předseda propagují vznik ministerstva sportu nebo alespoň silnou vládní agenturu, která by sport řídila a zároveň by rozdělovala i ty dotace. Já jsem zcela pro, myslím si, že by potom nedocházelo k takovým problémům, jako v současné době dochází, ale zároveň si myslím, že by toto ministerstvo nebo vládní agentura velmi účinně a velmi rychle dokázalo prosadit jednotný název Česko-Čekia i na dresech českých sportovců. Děkuji vám za pozornost.